Dnes je osudový den. Toto je den, kdy se dozvíme, jaká bude budoucnost. Dozvíme se, kdo bude příští týden zkoušen za sebe. Mám tady 11 kartiček, 11 jmen. Jedno z nich vylosuju. A jeho nositel na svých bedrech ponese velkou tíhu. Bude zkoušen ze sebe. Pojďme se podívat na ten jméno. Jan Hořenín. Jan Mynařík. David Rousek. Jan Prošek. Anna Čermáková. Tereza Dědinová. Jakub Hrdina a Freddy. Uvidíme, koho osud zvolí jako dalšího obětního pera. Už to cítím. Toto je ta kartička. To je ona. A je to Jan Mynařík. Jan Mynařík je ten, kdo se obětuje v zájmu blaha zbytku třídy. Děkujeme, Honzo. Děkujeme.